Všechny vás moc zdravím, jsem moc rád, že se díváte. V naší ordinaci doktora Kouče jsou osobnosti z nejrůznějších oborů. Ať už psychologie, vědy, koučování, nebo herectví, biznesu. A dnešním hostem je Jitka Ševčíková. Já tě tady vítám, Jitko. Ahoj. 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 A víš, ono ne vždycky je jednoduchý takhle vystupovat. Ať už do kamery nebo před lidma, občas tam naběhne ten stres, že jo? No, to tě, jasně. To tě rozhodí, teďka tam máš ty papíry připravený, ty texty a najednou z tebe nic nevypadne. A proč jsem si tě pozval já, pro vás, proč se dneska můžete dívat a tak byste měli, je to, že tématem dneška je stres. Ano. A to, jak redukovat stres. Protože ty jsi v podstatě zaměřená právě na tu redukci stresu. Ačkoliv jsi teda koučka, tak se zaměřuješ na tohle téma, je to tak? Je to jedno z témat, se kterým nejčastěji za mnou klienti přicházejí. Jasně. A já je ze začátku učím vlastně to, že stres nemusí být vždycky jenom negativní. Jo? Že stres nás může nabudit i k nějakým třeba efektivnímu výkonu, takže nemusí být nutně jenom nějaký jako svazující. A tak jaký máš dneska stres? Máš dobrý nebo špatný? Dneska mám eustres, dneska mám výborný stres. Eurostres. Eurostres. Jsme tady Evropské unii, víš, že máš něco evropského. Jo, tak školím europoslance, to je Školíš, tak. Ale ti mají zrovna distres. Distres, to je to blbý. Distres je ten, který nám tu energii bere, který nás ochromuje, takže když bychom to rozdělili na takový dva stresy, tak je stres, který nám energii přináší a krátkodobě je schopen nás nabudit k nějakému efektivnějšímu výkonu. Hmm. A potom je ten distres, který třeba když ten stres trvá dlouho, anebo je vyšší než naše ta aktuální adaptabilita, to znamená přizpůsobivost se tomu stresu, tak potom už ten náš výkon jde rapidně dolů. Ty, to bylo úplně vědecky. To jsem to popsala úplně, kdybych byl na vysoké škole. No a tak distres je teda blbej, to chápu dobře. Jo. Distres je takový, který nám v tom životě spíš bere. Bere. Uh-huh. Hele, a kdy nejčastěji máme ten distres? Distres máme třeba, když už něco přesahuje tu naši odolnost. Jasně. Jo? A třeba když si vezmeš ty svoje klienty, protože vím, že ty koučuješ významný lidi, nebo jsi tam sama to řekla, politiky a tak dále, tak s čím nejčastěji od nich chodí? Nebo co je ta příčina nejčastěji? Jako to chápu, ale jako reálně v reálném životě, jak to ty vnímáš? V reálném životě nejčastěji stres jim přináší nezvládání svého času. Svýho času. Osobního nebo pracovního, to znamená úplně takový to prvotní, s čím za mnou přicházejí, tak je, že by chtěli zvládat třeba víc věcí za kratší dobu. Hmm. Nebo by chtěli chodit z práce domů dřív, nebo by chtěli intenzivněji prožívat svůj život s rodinou, na kterou nemají čas. Ale úplně to nejzákladnější pramení, nebo ukazuju jim, že oni se musí zorientovat, co jsou pro ně teďka momentálně priority. Jo, protože oni se stresují z práce, stresují se z rodiny, stresují se z financí, stresují se z toho, že se nedostatečně věnují svýmu tělu. Jo, že nejsou v ordinaci třeba teďka právě s námi. Můžou být. A to znamená, že pokud oni tady tohle nemají v rovnováze a neví, že třeba teďka pro ně je třeba prioritou rodina, anebo teďka je pro ně prioritou vydělávání peněz, tak jim to způsobuje stres. Ale jak to poznají? Většinou to poznají už potom z nějakých třeba i fyzických příznaků na těle. Jo, může to být bušení srdce, nebo horší koncentrace, nebo to může být, že hůř spolupracují s ostatními, jsou méně tolerantní vůči jinakosti druhých, zapomínají, hůř se soustředí, můžou taky třeba hůř spát, jo, nebo mají nějaký opravdu už jako zdravotní potíže. I střevní problémy. Jasně. Všechno je tělesně, věc, to projevuje. Určitě, určitě. Někdo třeba hůř dýchá, jo, má nějaký astmatický potíže, potom i alergie, jo, to tělo se tomu stresu brání. A ještě je důležitý tady říct, že vlastně ta naše adaptabilita, ta přizpůsobivost tomu stresu, ona je proměna. Jo, a vždycky záleží na naší aktuální kondici, na tom, jaký je třeba i období, jo, životní období a roční období, jo? Takže ta naše adaptabilita vůči tomu stresu nemá nějaký pevný hranice, ale ty hranice se pořád jako tak posouvají. A lidi se mnohdy jako nedokážou zorientovat zrovna, na co v té chvíli mají. A přicházejí na to koučování v té chvíli, když už jim něco hapruje, třeba vztah. Nejčastěji, veď? Není to nejčastěji, ale bývá to hodně často. Jo? Nejčastěji za mnou přicházejí, že se třeba necítí dobře ve svém těle. Jo? A teďka... Jako, že se necítí dobře ve svém těle? No, jo. Že jim třeba bolí hlava, že mají migrény. Jo, takhle. Já myslím, že přijdou a řeknou, hele, necítím se dobře ve svém těle, něco se mnou udělá. jak se transformovat? Co s tím? Máš nějakou jinou skořáku tělesnou? Jakože bych dávala tělo. No, jasně. Ale je to taková základní otázka pro tebe, jako dávám všem hostům. Proč ty děláš, co děláš?
Já si myslím, že jsem pro ty lidi inspirací. Sama jsem se se stresem musela několikrát v životě poprat. Stresové situace a stresové zátěže mě do života přicházejí. Tak pro ty lidi jsem uvěřitelná. Jsem pro ně transparentní, takže... Tvůj příběh byl i zmedializován, že jo? Bylo to vidět. Ty jsi prošla určitým těžkým obdobím. Chci se o to podělit s námi a s diváky. Můžu. Je to 6 let zpátky vlastně v našem životě. Partnerském rodinem nastala taková zásadní změna, kdy jsme během vteřiny přišli o talentovaného syna. 14-letého syna nám přijel vlak. A v té chvíli prostě jako to zamávalo nejenom tou naší rodinou, ale i širším okolí, třeba studentama, spolužákama, spolužáci to nějakým způsobem taky jako prostě zaznamenali. Takže já jsem se učila pracovat se stresem, učila jsem se pracovat s emocema, jako je strach, smutek, lítost, žal, všechny emoce, které tady tohle životní období provázely. Začala jsem to studovat, začala jsem chápat, že to má nějaký zákonitosti, nějaký reakce a v té době jsem začala pomáhat lidem, kteří si prošli podobnou zkušeností jako já a byli na té cestě třeba o kousek dál, jo, kteří třeba tu situaci prožívali akutně. A já už jsem na té cestě byla někde dál a zjistila jsem, co mě v tom životě pomáhalo, že mi třeba pomáhala hodně fyzická práce, že mě pomáhalo porozumět tomu, co se ve mně děje, že mě pomáhalo uvědomovat si ty emoce, protože lidi vůbec jako ty emoce neumí pojmenovat v sobě, jo? Takže uvědomit si, co zrovna to moje tělo, co tam moje mysl, co tam moje duše prožívá, jo? Tak to je takový základ. A potom se tady tahle vlastně taková hodně zásadová stresová situace opakovala ještě několikrát v životě a já jsem si uvědomovala, že už vím vlastně jak na to, jo, že jsou nějaké zákonitosti, které fungují, že je potřeba se starat o svoje tělo, že je potřeba si uvědomovat to, co v tom mém životě probíhá a že to můžu předávat dál. Ty lidi si za to vlastně za mnou proto spontánně chodili, takže já jsem v té době ještě byla zaměstnaná, já jsem vlastně 25 let byla zaměstnanec. A potom, když jsem se odstala na volné noze, tak to koučování nějak tak přišlo přirozeně, kdy ty lidi se za mnou chodili pro inspiraci. A já hodně kombinuju koučování s mentoringem. Jo, právě proto, že ty lidi už chtějí vědět, co vám pomáhalo, co naopak jako nefunguje, co byste mi doporučila, jo, a to už je mentoring. A dítě, já mám takový pocit, že nejčastěji, s čím máme my lidi strach, je právě ze ztráty, je to ze smrti, byl osoby blízká. Mýlím se, jak to vidíš ty? No já bych ještě tady rozlišila, strach je emoce a stres je stav těla. Jo? Takže to jsou jako dvě úplně jako odlišné situace. To mě popiš, to mě zajímá i diváky určitě. Jo, jo. Tak strach je nějaká emoce, která nám bere energii. Jo, strach může být ochromující, jo, může nás paralyzovat, to znamená, já ty emoce nedělím na dobrý, špatný, jo, tak jak lidi si to rozdělují, jako jo, tyhle emoce bych chtěl a chtěl bych takhle jako pořád vypadat radostně a zamilovaně a být šťastný. Jo, a ty, který se mě nehodí do krámu, ten žál, smutek, lítost, agresivita, to nechci. To nejsem já. Jo, to, no jasně, to se nenosí a to se jako neprojevuje. Tak já ty lidi učím, že vlastně všechny emoce jsou naše, všechny patří do toho našeho emočního repertoáru a učím je rozdělovat, aby si sami na sobě vypozorovali, který ty emoce nám přináší energii a který nám ji odebírají. Jo? A třeba zrovna strach, o kterým jsi mluvil, tak strach nám hodně energii bere. Kdybyste si představili takový energetický kelímek, jo? Tak my pořád tam máme nějaké množství energie. A třeba radost nám dolívá, láska nám dolívá, že? Zamilovanost nám dolívá, štěstí nám dolívá hodně. A pak jsou emoce, které nám berou a to jsou emoce třeba jako je sebelítost. Jo, lituju se. Já se lituju, podívejte se na mě, jaký jsem chudá, co mě ten osud prostě tady nejde to. No, a teďka čím míň mám v tom kelímku ty energie, tak tím míň na sobě můžu pracovat, nebo se sebou pracovat, nebo i s tím okolím můžu už pracovat. Ale je třeba zvláštní, že dolívá mám do toho energetického kelímku i třeba agresivita. Dolívá? No, agrese, no jasně. Je to nám jako dává, jo? Jasně, nebo zlost. To nám tam dává ale nějakou kořelku, ne? Pořádnou. To se dá. Dolívá nám to energii a teďka je emočně kultivovaná a emočně nekultivovaná reakce. Představ si, Tomáši, že přijde ti emoce zlosti, no. Jo, přinese ti tu energii, jo, už to cítíš na tom těle, a jo, vlívá ti to, tu energii. Nalívá. A ty můžeš jít a tady rozmlátit ty dveře. Můžu. A nebo můžeš vzít tu emoci, tu energii, kterou ti to přineslo, a můžeš si říct, aha, tak já mám zlost třeba, že kouřím 20 denně, jo, a tu energii té zlosti
můžeš přetavit v to, že přestaneš kouřit. Buď to postupně, anebo za nás. Hmm. Jo? To znamená, úplně v prvním kroku, na to, na co se ptal, tak já učím ty lidi ty emoce pojmenovávat. Hmm. Jo? Aby si uvědomovali, co za emoci prožívá a jak se to projevuje na mém těle. Hmm. Protože každá ta emoce má nějaký projev a u každého třeba trošku jiný. A lidi si pletou si třeba strach s hladem. Jo? Strach s hladem? Jo, oni mají strach, něco se děje, třeba kolem břicha. Jo, mají ale myslím, že si mají hlad. Ne, naopak. Oni mají strach, ale oni nedokážou identifikovat, že mají strach a jdou, otevřou ledničku a nají se. Jo, takhle. Jo? Jo, protože já zjišťuju, že když jsem hladový, tak jsem víc agresivní. No, třeba. No. Jo. A to mám hlad, to není strach. To, jasně. Jo, takže oni se jdou najíst. Tam samozřejmě ta krev se nahrne do žaludku, stráví se to, no. Mají pocit, jako, že to je vyřešený, ale neřeší tuto podstatu toho strachu. To znamená, já ty lidi učím, aha, a co teďka prožíváte? No. Nebo říkám jim, a co teďka cítíte? Nebo jak se u toho cítíte? A protože většinu mých klientů tvoří muži. Tak tam, většinu? Většinu, no. To je krásný, čím to je? Tím, že jsi žena? Myslím si, že je to tím, že mám víc nastavenou takovou tu orientaci na cíl, na výsledek, takovou tu logickou strukturu, jo, to, co ti může vyhledat. Já myslím, že řeš, protože jsem krásná ženská, že? To určitě taky. No, jasně, to mělo být na prvním, ne? Ale tak mě to nezajímá, jo, ještě ten antistres, jo. Myslím si, že pro ně jsem zajímavá tím třeba, jaký techniky používám v redukci jo. stresu. No to oni si to říkají, ale ve skutečnosti to je třeba jinak, víš. To já nevím. Jo, dobrý, já ti to nebudu nabourávat, můžu dál. Okay. Tak důležitý je, že ty lidi, když se naučí ty emoce pojmenovávat, což je ta první fáze, tak potom si můžou vypozorovat vlastně, co ta emoce s nima dělá, jo? Kdy teda mají ty energie víc a kdy naopak míň a učí se s tou energií hospodařit. A potom se učí třeba ty svoje nekultivované reakce, to rozmlácení dveří, jo, nebo když profackuju to dítě. Ježišmarja. Jo, to je taky. Co se děje? Já to zažiju. No, to je tady profackovala. Všichni to asi zažili. Na zadek. Uplně někomu, no. Na zadek. Jo, takže... Tati, poslouchej. Učí se ty nekultivované emoční reakce transformovat do těch zralejch. No totiž v části té říkáme rentgen, a tady se sloupává všechno až na kost. Wow. To ti řeknu. A mám pro tebe několik možností, jako otázky, které ti budu dávat a ty si vybereš jednu z těch možností, která se ti více líbí, jo? Která je ti bližší. Jo, takže ti mám odpovídat... Jednu z těch možností, z těch možností. Přesně tak. Já půjdu rychle a ty prostě nemá odpovídej, jo? Tak, rajče nebo ananas? Ananas. Pochvala nebo peníze? Peníze. Plášť nebo obývák? Obývák. Kvalita nebo kvantita? Kvalita. Limonáda nebo džus? Džus. Úsměv nebo obejmutí? Obejmutí. Informace nebo improvizace? Improvizace. Sláva nebo bohatství? Bohatství. Krása nebo charakter? Charakter. Pomsta nebo zpříznění? Zpříznění. Tak, máš to za sebou. Krásný. Ty jsi úplně krásně odpovídal. Děkuju. Bez zaváhání. Neměla jsi ani žádný stres, kluka? Neměla jsem žádný stres. Umíš to dobře zvládat sama za sebou už teďka? Jo. A stane se někdy, že ti něco vychýlí? Občas se mi to stane, málo kdy, ale o to víc si to potom vychutnám. Jo, jasně, to jako ta koučka užiješ na sobě. A třeba i to okolí, který mě považuje třeba za emočně hodně stabilní, tak si to taky užije. Já jsem měla nedávno, asi před půl rokem se mi stalo, že manžel mě vyzvedl dceru ze školky. Aha. A jako fakt jsem na sobě cítila jako... A šla jsem za ním prostě a říkám jako, jak si to mohl, jo? A teďka on se tak jako nabíl a říká, bude scéna. Jo, tak jako se těšil, jo, že konečně. Konečně manželka začala fungovat. Konečně projevuje ty. Konečně moje žena začíná fungovat. Ano, jak to znal od maminky, že jo, svojí, když byl malej. To nevím. A splnila jsi mu to přání? Seřvala jsi ho ještě víc? Ne, neseřvala jsem ho, protože v ten moment jako jsem si uvědomila jako tu situaci, takže jsem to ještě nějakým způsobem... Jak jsi mu to mohla udělat? Když se tak těšil? Já jsem v té chvíli byla sama sebou. Jo, to znamená, já jsem si v té chvíli uvědomila, že tady tohle jako nic nevyřeší. Uvědomila jsem si, že ta dcera je úplně v pohodě, jo, že ta moje reakce je neadekvátní. Ale pak jsem si uvědomila, že to je moje nějaké emoční zranění z dětství. Jo. Jo, že mě vadilo, že mě moji rodiče zapomněli ve školce a já teďka do toho projektuju nějakou svou dávnou zkušenost. Wow. Jo? Wow. Takže většinou třeba ty emoční rovnice jako si všichni táhneme z dětství. To je asi... To, s čím se potýkáš, jako ta koučka toho stresu, ale máme nějaký vrozený stres v sobě právě geneticky, že v něco opravdu třeba my jsme ve stresu z něčeho, co opravdu jiní nejsou, protože to nemají v tom genetickém kódu nějak, v té své povaze? Jako stres jako takový je poměrně nová záležitost. Aha. Jo, my se do něho jako uvádíme sami a
Já nevím, jestli geneticky, to nedokážu říct. Takže třeba víš co, někdo se prostě má stres třeba z vystupování, někdo má zase stres z něčeho jiného. Jestli to určuje i ta genetika, co myslíš? To vůbec nedokážu posoudit, to nevím. Mm-hmm. Ale vím, že třeba ty emoční rovnice, ty se tvoří už v prenatálním stádiu. Mm. Jo? Ne třeba v DNA, v těch šrubovnicích, ale už od 5. nebo 4. měsíce od početí, jo, se na základě vlastně do vyvinutí toho mozkového kmenu jako tvoří a zapisují se ti tam nějaký emoční vzorce. Jako fakt? Mm-hmm. To znamená, jako, že tam máš přímo nějaký třeba vzorec na stres, co ti třeba vyvolá stres v životě. Může být, jo, když třeba maminka v 8 měsíci ve výtahu zažije jako velký stres, tak to dítě samozřejmě může být vystresovaný jako z uzavřených prostor. A nebo když si vzpomenu na pravěk, tak spousta lidí má strach z pavouků a vůbec neví proč. No. Jo. A může to být z toho, že v minulosti, jo, v tom pravěku prostě pavouk byl život ohrožující. Hmm. Jo, nikdy nám pavouk nic neudělal, že? Tady nežijeme prostě v nebezpečném prostředí. Přesto má spousta lidí. Prostě, no, je to psycho. Hadi jsou psycho. A stejně tak jako spousta fobií, jo, může být nějak tak. Zajímavý. Ale já nejsem odborník tady na tuto problém. To je moc zajímavý, No. Pojďme se podívat na to, co jsi odpověděla. Pochvala nebo peníze, tam jsi řekla peníze jednoznačně. Je to lepší motivace? Pro mě jsou peníze nějaká forma energie. Jo? Já se umím pochválit sama, takže takový to, že lidem by se asi víc líbilo, jako kdybych řekla pochvala, jo? Ale pro mě jsou peníze nějaký vlastně zhmotnění toho, že svou práci dělám dobře. Neříká ti třeba někdo někdy, hele, jsi taková materialistka moc, ne? Zatkáváš se s tím. No, protože třeba, myslím, že třeba pochvala dokáže fungovat, jako ty peníze, že dokážou líp fungovat při motivaci třeba na podřízených, než ta pochvala. Co myslíš, jako jak na to nahlížíš? No, dá se to generalizovat, Tomáši, protože každý člověk je nastavený jinak. Jasně. Jo, a kdyby tady seděl na mém místě někdo jiný, tak ti třeba řekne pochvala. Jo? A já jsem ti řekla peníze, proč to tak cítím. Vy už jste zvyklí a máte taky rádi, když já trpím, že jo? Protože to si užíváte. Jo, a já dneska budu trpět znovu, nebo nevím, jak na tom budeme jít, jo. Budu trpět, to je na mě, to je na mě věc. A jsme teďka v části, my jsme to teda spojili s Jitkou, které říkáme recepty a léčba šokem. Takže my to teďka skloubíme, my vám ukážeme něco praktického a zároveň to bude pro vás nějaký recept. Takže Jitko, já ti asi předám slovo. A já, ty se nám to tady připravila, takže tady nejsou křesla, my máme stát a já fakt nevím, od čeho jdu. Takže se koukejte, tak Jitko, co tvůj? Tak, to máš mě. Poprosil o nějaký antistresový cvičení. Neboj. Toto cvičení nedoporučuji třeba dělat na poradách, jo? Vyhrajte si soukromí, ale stres se nám nějakým způsobem ukládá tady v těch lícních svalech, to znamená, aby jsme je uvolnili, tak pomáhá cvičení, který se jmenuje lev. Takže stoupni si, rozkrč se zrovna tak na šíři boku, abys byl stabilní, vystrč trochu zadeček, opři se o kolena jako lev. Takže, a teďka... Já jsem teďka připadala spíš jako v nějakém klubu. Ne, v klubu, prosím tě, takhle si opři si ruce o kolena a uvolníme tady ty lícní svaly, že třikrát zařneme jako lev. Já se připravil. Jak se cítíš? Jako, spíš než, jako domácí kočka než jako lev. Tak to bylo málo, jo? Tak ještě jako jedno. Úplně, a tohle máme jako uvolnit. Úplně uvolnit tím řevem. Pusto. Můžu ještě? Můžeš, jo. Jo, úplně povol tady ty party. No dobrý, tak mám to uvolněný. Druhá věc je, že ten stres se nám vlastně tady ukládá za krkem, takže pomáhá jednoduchý cvik, ten můžete dělat i na poradách nebo v kolektivu. Ne a nevím, nevím. To znamená udělat takový ne. Ne. A takovou ležitou osmičku. Nevím. To teda nevím. Já nevím. Nevím. A potom velice důležité je dýchání. My když jsme ve stresu, tak dýcháme většinou hodně povrchně. Dýcháme tak do třetiny plic. Takže jak pejsek. Takže je důležité naučit se dýchat zhluboka do břicha. A může nám pomoct cvičení, když si dáš dva prsty takhle do středu nosu, na kořen nosu, zacpeš si pravou nosní dírku a nadechneš se levou. Zacpeš si levou nosní dírku a vydechuješ pravou. Nadechneš se pravou, ucpeš a vydechneš levou. Nadechneš se levou, vydechneš pravou. Jo, a zhluboka dýchat do břicha. Tělo se sklidní, jo, opravdu jako se sklidní, uvolní se celý. Jo? Takže toto je druhý takový cvik.
Potom je cvičení, které... To už je třetí. Třetí, ano, to už vaří. Dělali jsme. Nevím. S tím taky souvisí naučit se odmítat. Odmítat, to mě nauč, to mě zajímá. To je zajímavý, já mám seminář, naučte se říkat ano, naučte se říkat ne, a vždycky tam sedí 15 ženských, jo? Nikdy tam nebyl žádný chlap. Tak já budu první. Jo? Jo, počkej, tak já se mám koupit lístek, jo? Takže mě to nenaučíš. Buď jako můj host. Tak jo, ale jak já si to koupím, ať to aspoň za to stojí. A to je všechno. Tak ještě bych mohla jako dělat další cviky. Ale jaký sek cviků je úplně tvůj nejoblíbenější sek 3? Z těch cviků, já radši používám antistresový body, takže zase tady vám můžu ukázat, tady asi centimetr pod malíkovou hranou, je takový bod na našem těle, který když si stiskneme mezi těma šlachama, tak vás velmi rychle dostane do klidu. Teď můžu to zmáčknout? Mě to zmáčknout, co jako to vidí. Okay. To? Bolí ti to? Jo. Jo, tak to je on. Jo? Nemá se aktivovat moc často. Takže tedy, když vás to bolí, když to zmášete, tak to je dobře, tak ho poznáte. Ano, jo, poznáš, že je takový citlivý místo, asi centimetr pod malíkovou hranou je na obou rukou. Jo. Jo, a ten organismus velmi rychle dovede do klidu. Další takový antistresový body máme tady na spáncích, takže když si masírujeme automaticky spánky, tak taky, to je to proti únavě a proti stresu. To je super. Je to super. To je příjemný. A ještě dělá někdo jiný, že jo? Taky může být, no. A u kořene nosu taky samozřejmě, jako pokud se potřebuje koncentrovat nebo pokud se potřebuje dostat rychle do nějakého klidu, tak máčknout si kořen nosu. To je krásný. Uh-huh. Uprostřed brady taky máš taky stresový bod a uprostřed klíčních kostí taky. Wow. To je super. Toho dost? No já myslím, že jsi úžasná. Díky moc a myslím, že můžeme jít dál. Díky. Já jsem díky zjistil, že ty jsi docela dobrá popová zpěvačka. Ano, mám tvoje nový CDčko. Jo? Máš tam nějaký songy. Třeba song Zvládnutí stresu, pak máš druhý song Zbavení se nespavosti a migrén, třetí song Vnesení větší harmonie do rodinného a pracovního života. Docela dlouhý názvy, že? Písniček. Tak no. Oni to nejsou úplně písničky, jsou to vlastně takový jednoduchý meditace na redukci stresu. Je to práce v hladině alfa, to znamená, ten náš mozek funguje v takovém širokospektrním pásmu. Dva ty stavy jsou spánkové, delta a raz, dva, tři. Stav delta a stav theta jsou ve spánku. Taky bych si měl problém. Jo, theta. Theta. Takže tady ty dva stavy jsou spánkové, v nich nedokážeme dělat vědomě nějakou práci, ale tady v tom stavu alfa, kdy ten náš mozek kmitá od 7 do nějakých 14 Hz, tady v té frekvenci, tak jsme uvolnění. Ty obě naše mozkové hemisféry vlastně pracují v souladu a můžeme tam jakoukoliv mentální práci dělat s desetinásobnou intenzitou. To znamená zapamatovávání si, vybavování z paměti, regenerace na té buněční úrovni, tak tady toto všechno způsobuje, když jsme v alfě. Do té alfy se dostáváme několikrát denně všichni, takže je to stav k tomu našemu tělu známý, přirozený, velmi příjemný. A když se naučíte do té alfy přelaďovat, ať už pomocí nějakého přístroje, třeba psychovolkmena nebo nějakého biofeedbacku, nebo i tady pomocí toho srdíčka, nebo jenom třeba dechem, jo? Dechem se taky krásně dovedete naladit do alfy, tak potom spousta věcí jde mnohem s nás. Krásně se tam pracuje s emocemi. Krásně. I ono to vypadá krásně. Já ti moc děkuji za to, že jsi to přinesla. Takže to se dá koupit kde tohle, to motivační audio CD? To je takový to, co můžou poslouchat lidi v autě? V autě určitě nedoporučuju. Ne. Mohli byste neusnout, ale mohli by křižovatku projet na červenou, myslím si, že je to taky napsaný. Do alfy se dostává jako těsně před usnutím, ono je to i vevnitř, víš? Jako neřídit u toho. Neřídit u toho, ale... Co ještě u toho nesmějí? Měli by být u toho v klidu, to znamená, neměli by u toho jíst, pít, milovat se, jo, je dobrý, když... Ani milovat se u toho nemůžou. Tak to si děláš srandu. Nevede. Tak to si nebudeš pouštět. Já proč? Já bych řekl, hele, budem se milovat, jak tomu pustím naši IQ. Aha. Já potřebuji být bez stresu. Jo, já jsem teďka ve stresu, to ne? Nejdřív si to pust a potom mi řekneš. Já to když naběhne. Aha. Co tam naběhne jako první slovo? Co tam, jak to uvádíš? Redukce stresu. Tohle řekneš? Jo. No tak to je blbý teda, když tam pustím. Teďka čekají toho Springfielda, toho zpěváka, že jo, nebo nějakého to romantiku a teďka redukce stresu. Mm-hmm, to je úplně první. Říkáš to nudně nebo veselé? Říkám to tak, jak to říkám, redukce stresu. Redukce stresu. No tak, no do auta teda asi ne, že jo. Každopádně, to se dá koupit na tvých stránkách webových, www.jitkasevcikova.cz. Moc děkuji za to, že jsi to přinesla, vypadáš tam sexy. Jsi jako sexy jako teďka tady.
No seš to ty? To jsem já. Pořád seš to ty. A to je teda z edice ženy, že nám tam taky působíš vlastně, viď? To je projekt, který původně vznikl jako online projekt vzdělávací. Jasně, pro muže jenom samozřejmě. Kupuju to i muži. Jo? Mm-hmm. Já si myslím, no, protože ženy, že nám to musí přitahovat do něch chlapů. Jsou zvědaví. Že jo? Ne, jo. Slyšíte to. Jitka ví. Takže to vzniklo tady v té edici. A teď budou mít živý setkání. Živý setkání, tam budeš taky určitě. Jiťo, prozraď, kde tě všude můžeme najít? Na těch webových stránkách? Můžete mě najít na webových stránkách, na stránkách TEDxu, teďka jsem byla hostem vlastně byla v TEDxu. To je krásný. Potom působím vlastně s Michalou Karsten a s Danielem Šmídem v projektu Brilliant Brain. Daniela Šmída, toho jsme tady měli, vzpomeňte. Jo. Tam Michála Karsen učí paměťový trénink, já tam učím hladinu alfa a práce s emocemi, Daniel Schmidt etiketu a korektní chování. Potom dělám s Martinem Švihlou Aikido management, to znamená konflikt jako příležitost. Tam zase kloubíme tu práci s emocema s prací na těle. Jo, tam je krásně vlastně tady na tom semináři práce mužské a ženské polarity a té práce emocí na tom vlastně bojovém umění Aikido. Jo, to je nádherný seminář, jako na který se moc těším, teďka budeme mít v květnu. Potom mě můžete vidět na otevřených a uzavřených seminářích, ty taky najdete na mých webových stránkách. Na uzavřených seminářích to si mě objednávají většinou firmy, já školím velký korporace. Tak, tam je plno stresu, viď? Jo. Je celý zastresovaný. Jo, takže... No, už tě musím zastavit, už se lidi v tom ztrácejí, prostě jsi všude, to řekni, v televizi. Jsem taková provařená. Jsi provařená, prostě provařená, ale není nudná. Díky. Nejsi nudná. Takže na tvých stránkách, Jiťo, já ti moc děkuju za to, že jsi přišla. Já se toho moc vážím, jsem moc rád, že jsi udělala chvilinku. A že se s námi takhle podělila o své zkušenosti, dovednosti, o to, co děláš a co učíš, protože stres, to je velké téma dneška. Jo, čím více tím někdy zabýváme, tím víc jsme ve stresu, protože máme pořád ty informace, kde co dělat, kde co nedělat. A takhle jsme to viděli tady v našem vysílání, v těch 5 minutách. A už jenom to je obrovský přínos. Já ti opravdu moc děkuju. Ještě na závěr, na naši hosté vždycky dávají nějaké doporučení. Máš nějaké doporučení, které chceš vyslat? Dýchejte. Tak. Co jiného může říct koučka, která pracuje v oblasti stresu? Viď? Takže a vy se mějte moc krásně, já vám přeju hezký den, jsem moc rád, že se na nás díváte, děkuju vám, protože ty díly rostou, chodí nám čím dál víc hostů a jenom díky vám, že se nás sledujete a sdílíte na Facebooku, na Twitteru, na svých stránkách, se lidi dozvídají tyto úžasné informace a mohou to mezi sebou dál šířit. Takže já vám za to děkuju, sledujte nás dál a těším se na vás zase v dalším dílu. Naschledanou.